Už jdu. Jdeme po schodech. Ty chodíš, ty kameruješ? No, Elina. To už teda, dej mi ruku. běž. Jano, No. Co dělám tu? To se mám taky hodně. Volám. Na strach, jo? Že padne. Běž. to byla hlavní věc. Tomášem a Davidem. A tam se tolik lidí tlačilo nahoru, dolů, a jsem měla stres, že oni mi tudy spadnou. Tam dolů, do úplný špatný. Nenaklaní se, přes to zabrání. No? Já mám z toho úplně nejšpatný. Říkal, že jsem v životě nepůjdu o to doby. Oni se tady nahýbali všelijak, oni byli mladí celý. Je bylo úplně špatný. Jano, počkej na nás. A běž tu po té straně, jak je zeď. Tu po té straně běž. Proč? Běž, ti říká. Jo, já jsem se zlekla. Tu běž, tu po té straně běž. A proč? Máš právě tu padne, co? Ještě nahoru? Potáci se mluví, nebo už to bude? Máš výhled trošku. A nevíte tu. Ne. Tak já si říkám škoda, No se dívej jenom přes tu škviru. Myslím, že úplně špatně. Co? Jo, nechoď tyž tam. Ale... Nechoď tam, Paťo. tak to ti je. Nechoď tam. Jdeme dolů. Tady. Pojď už dolů, Paťo, prosím tě. Ty jsi mi jako zapakali tolik peněz za tohle, no? Nahoru. Jdeme ještě nahoru, Patriko, pojď. Paťo! Ty tam nejdeš, rozumíš? Jo, nejdeme. Ještě víc jdeme? Ne, dolů. Ale opatrně. Dej mi ruku, Jano, ty. Ne, běž, čekáš dostat. Běž a drž se. Jano, tak to děláš. Já už nejdu. Já